Takže, počkej, stěhování, jo? A jo, ať vidí. Všichni, co? Hej, to nejde otevřít! Počkej. Tak, teď to půjde, ne? Ne? Bacha. Hej! Kurva. Máme trochu problém, Justne. Podrž to. Dobrý večer. Se teďka nás... Počkej, zkusím na svým verču. Jsou ještě 4 lidi vevnitř. Jízda smrti. Někdo svítí? Ne, to je vedle tomu. Ne, tady není dobré postavení. Ne? Jak úplně někdo přijede, jedině, že byste to naházeli do chodby a... No jo, my to stejně budeme muset Dej mi to. na to. Počkej, ty nohy tady, ať to jde vidět. Pojď, polez. Polez, holka, zatlač, už budeš venku. Pojď. Mám tě. Kurva, dej to do piče. Bacha, nezavazej, točím, vole. Já ještě vidím světlo. Nebo je to kolena, jsi měl prostě ho na sobě. Ale mě? Ty jsi měl tak obsadě. Dobrý večer. Tam jde zase, Tak se občas v noci probudíš a máš přeleženou ruku a nemůžu si hýbat. Tak to je poprvé, co se mi to stalo s nohou. mám tak kolena, A jsem vzhůru.